dlho očakávaný prestup do RFA je tu. Influencerka a milovnička tajského boxu Nadia Habibi Dridi sa preslávila vďaka zápasu, v ktorom jej súperka dostávala takú bitku, že pred ňou napokon utiekla. Tak moje příprava zatím jde super. Mám trošku menší zranění, ale to si myslím, že mě neovlivní snad v té přípravě a hlavně ani v tom zápase. Habibi predviedla výkon, vďaka ktorému si jednoznačne vypýtala pozornosť profi scény a jej šanca prichádza práve teraz. No a těch zápasů upřímně nemám moc. Mám 3 zápasy, vlastně jeden v Clashi a 2 na amatérek, na amatérské lize. Všechny jsem vyhrála. Proti něj bude stať elitná wrestlerka a mladá MMA bojovnička Amina Mukamed, která si vo svojej profi premiére poradila s Veronikou Zajicovou na body. Ona je dobrá v postoji, já vím, že ona jako žila rok v Tajsku a tam trénovala, tak myslím, že bude mít postoj ten dobrý. S elitnou Holandiankou Fan Rouge už však rovnako úspešná nebola, a tak tentokrát vyskúša šťastie pod pravidlami K1. Do každého dalšího zápasu já myslím, že připravuji víc a víc, protože vím svoje chyby a také. Ako bude vyzerať jej súboj s debutantkou Nadiou Habibi, uvidíme už 13. apríla na RFA 16 v Opave.